No. S kým jsi se znal jako první na TikToku? Tu dobu Hanka byla z Ostravy, že jo, zase měla nějakých 70 tisíc. No a během toho jsem si psal s tou Libou. Začínáte mít nějaké jako postavení v té společnosti? Každopádně influencer je nějaký člověk, co má jako nějakou moc. Většinou to je spojené se sociálními sítěmi. Takový lichotka na začátku, jo, ale samýku nebyl mě tady. Jako tady v Česku jsem se setkal jako hodně s rasismem, vytvořivosti. Holky, pojďte ke mně, pojď. Ty, pojď sem, tady, pojď sem, buchtičko, jasný, no, co čumíš, no, no, chápu. Co si třeba myslím, takže prostě Jenis jako zkomfortnil s tím, že prostě má peníze, má co chce, má, měl třeba holku, víš, jako proč by točil.